Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 7, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš a spočítej. Budeme psát, opisovat příklady a budeme je počítat. První příklad 3 a 4, neboli 3 plus 4. Píšeme číslice k druhé pomocné lince, tak se do toho dám 3. A 4 rovná se, víte to? 3 a 4 rovná se 7. 7. Zkusím ještě jeden příklad z druhého sloupečku. 7 bez 2, 7 minus 2. 7, juj, ta sedmička se mě nepovedla. Minus 2 je. Rovná se, víte to? 7 minus 2 rovná se 5. Tak, než se pustíte do počítání, tak si ale trochu zatrénujeme. Tak, máme tady spoustu cihel a vy tu cihlu dáte do domečku podle toho, jestli je výsledek větší než čtyři nebo menší než čtyři. Ukazujte na domeček, jestli to spočítáte rychleji než já. 7 bez dvou. Pět větší než čtyři.

pět bez čtyř, jedna, to je menší, tři a čtyři, sedm, to je větší, pět a dvě, sedm, to je větší, šest a jedna, sedm, to je větší, dvě a jedna, tři, to je menší, 1 a 5, 6 to je větší, 3 a 3, 6 to je také větší, 3 bez 0, 3 to je menší, 5 bez 2, 3 to je menší, 7 bez 1, 6 to je větší jak 4, 6 bez 3, 3 to je menší jak 4, 6 bez 0 určitě rychle sem, to je větší, 4 bez jedné, 3, to je menší a 0 a 3 rovná se 3 a to je menší než 4. Takže jsme to všechno vypočítali správně, vrátíme se sem, takže pokračujte v opisování a všechno dobře vypočítejte.